Kolik se jde nejrychleji v autě? Nejrychleji v autě je asi 250. 240. A na motorce? Na motorce taky 240, já jsem v životě nejel rychleji. 240, jo? No, já jsem no. myslel, že jezdíte třeba 300 nebo tak? To jezdím třída nebo kategorie MotoGP. Mm-hmm. My na těch našich malých motorečkách, na těch 250kách. Jsou to teda 250ky? Ano. Já jsem se totiž bavil s Karlem Abrahamem, ano. že on říkal, že už to nejsou jako 125, 250, mm-hmm. půl litry. Tak. Teď je to jako 1, 2, 3. Teď je to Moto 3, Moto 2 mm-hmm. a MotoGP. MotoGP to jezdí von, mm-hmm. to jsou 800ky, potom jsou 600ky, to jsou ty Moto 2ky mm-hmm. a potom já 250 kg Moto 3. Hele, je možný, že by na tom mohl závodit i člověk, který váží třeba 80-90 kg? Ne. Vůbec. To je nemožný. Takže to už ani nerozjel. Všichni máte nějakých těch 60? Mm-hmm, mm-hmm. Třeba můj týmový kolega, ten má 16 let a má 48 kg. No a já jsem tam jeden z nejtěžších. Fakt jo? Že nešel do GP 3? Tam bych byl docela vlastně tlustej. No, možná jo.